Za mořem nejhlubším, za horou vysokou, za lesem smutnějším, než oči dětí jsou. Křídla vran, tisíc bran, devět řek vede nám. Poslouchej. Zveme vás do Břevnovského kláštera, odkud vysíláme přímým přenosem první koncert 29. ročníku adventních koncertů České televize. Sonátou Vespertina Pavla Josefa Bejvanovského. Krásný večer. Jsme moc rádi, že s vámi opět můžeme prožít adventní čas. Během 4 nedělí poznáme 4 zajímavé organizace, které zároveň můžeme i finančně podpořit. No a k adventnímu rozjímání nám určitě pomůže i krásná hudba. A také krásná slova. A já tady první mám. Dominikánské arciopatství svatých Vojtěcha a Markéty a arciopat Prokop Čostřonek nás všechny upřímně zdraví a přeji krásný a požehnaný adventní koncert. Vím, že v tuto chvíli se s námi spojuje spousta lidí. Společně totiž zapálíme první svíčku na našem adventním věnci. Dnešní koncert je věnován spolku Exodus z Plzně, který poskytuje sociální služby a chráněné bydlení lidem se zdravotním postižením.
A teď už je v Terezénském sále připraven vokální oktet Gentleman Singers s lidovou písní Lulaj za Jezuňu. Je skvělé slyšet, jak telefony vyzvánějí, kolik z vás se rozhodlo přispět. A určitě jste si všimli, že náš tým telefonistek posílil i patron prvního adventního koncertu Jiří Václavek. Ahoj Jirko, ahoj. Vítám tě. Jsem moc ráda, že jsi tady s námi. Ty velmi pilně telefonuješ. Já můžu prozradit, že jsi začal už před koncertem. Začal jsem, mě moc těší, že můžu být při tom, že můžu být při prvním adventním koncertu. A lidově řečeno, je to fičák. Já jsem nečekal, kolik diváků tak intenzivně bude opravdu volat. Vyřídil jsem během několika málo minut snad 15-20 telefonátů. Diváci opravdu volali už v průběhu celého odpoledne a ty částky jsou kolikrát až neuvěřitelné. 10 tisíc korun, 1000, 3 800, 2000. Ale my jsme samozřejmě vděční a rádi za jakoukoliv částku a moc za ně děkujeme. To jsem ráda, že jsi to dodal, to je určitě důležité. Víš co, říkal jsi, že je to fičák, já tě nebudu rušit. Tak já jdu zvedat telefony dál. Ano, zvedej telefony, já se k tobě vrátím, protože jako správný patron si Exodus navštívil a já se moc těším na tvoje dojmy. Teď už vám ale, milí diváci, připomenu, jak telefony fungují. Vy si nemůžete tak úplně vybrat, jestli se dovoláte Jirkovi nebo dalším telefonistkám, protože všichni mají jedno společné číslo. A to je 274 868 877. Když se dovoláte, uvedeme vaše jméno a výši přislíbené částky. Tu prosím potom pošlete na konto adventních koncertů 692 692 692 lomeno 0800. Můžete také přispět prostřednictvím DMS zprávy, a to 30, 60 nebo 90 korun. Pokud zvolíte tuto variantu, pak napište zprávu ve tvaru DMS mezera Advent 30, 60 nebo 90 a pošlete ji na číslo 8 a 4 sedmičky.
i za sebe menší váš příspěvek. Moc děkujeme. A už tady také máme hmotné příspěvky a dárky od našich skvělých divaček. Ty pletené čepice upletla Marie Vymětalíková z Chropině. Moc děkujeme. A pak tady máme ještě ponožky a ty jsou od Františky Radové z Děčína. Díky. A teď už je v Tereziánském sále připraven 16-letý Jan Čmejla. Zahraje nám Preludium B-dur Johanna Sebastiana Bacha a jazzovou úpravu tureckého pochodu Wolfganga Amadea Mozarta. Vážení přátelé, dovolte mi, abych vám představil naše dnešní milé hosty. Jsou jimi ředitel Sdružení občanů Exodus, pan Miroslav Svoboda. Dobrý večer. Krásný první adventní večer. A pracovník v sociálních službách Vojtěch Žižka. Dobrý večer. Těší, dobrý večer. Já se nejprve zeptám vás, pane řediteli, a poprosím vás, abyste nám představil váš spolek Exodus. Vznikli jsme v roce 1992 a šli jsme ve Třemošné u Plzně, krásné místo. Kde byl starý dům, na jehož místě jsme postupně do roku 1998 postavili dům Exodus, ve kterém od té chvíle poskytujeme všemožné služby pro zdravotně postižené a takovým leitmotivem veškeré naší činnosti je, že postižení jsou schopni si své věci zařídit sami, jenom jim k tomu potřebujeme vytvořit podmínky. To je skvělé. A můžete nám vaše činnosti přiblížit konkrétně? Provozujeme 4 sociální služby, odlehčovací službu, centrum denních služeb, sociální rehabilitaci a sociálně terapeutickou dílnu. Zároveň k tomu provozujeme 2 chráněné dílny, kde pracují převážně lidé s postižením. Jsou to keramická a digitalizační dílna. Kdyby někdo chtěl vědět více, najde nás na našem novém webu exodus.cz. Exodus.cz. A
Třeba za loňský rok naše sociální služby využilo 196 lidí z celého Česka. Skvělé, děkuji. Kdo se vlastně může stát vaším klientem? V těch sociálně terapeutických dílnách se specializujeme na lidi s psychickým handicapem a všechny ostatní služby i ty dílny jsou pro lidi s pohybovým handicapem, případně pro kombinované postižení. A jinak, co se věku týče, tak je to od dětí v odlehčovací službě až po seniory v těch ostatních službách. Děkuji za představení a my se teď k vám do Plzně podíváme v připraveném příspěvku. A v tuto chvíli tam, v Plzni, nás dílnami provede Filip Jurák. Tak já jsem na vozíku od narození, mám vlastně nemoc motýlých křídel. A je to forma vlastně kožního onemocnění, která je genetická. O exodu jsem se dozvěděl v podstatě čirou náhodou. Přišel jsem do Plzně, což je už 6 let, tak jsem hledal práci a přes známý lidi jsem se dozvěděl o exodusu. Ahoj. Ahoj. Krásně vyrábíte. Děkuji. Já maluju. Všechno možné. Spolupráce převážně pracovní spolupráce tím, že mi vlastně nabídli možnost zaměstnání, dlouhodobého zaměstnání. Pak po nějaké době je to pomoc z hlediska bydlení. Když jsem žádal o přidělení bezbariérového bytu v Plzni, tak po tu přechodnou dobu jsem mohl být tady. Dobrý den. Pracuji v keramické dílně, kde děláme převážně užitkovou keramiku. Máte zájem o něco konkrétního? Chceme koupit rádi? Dar kamarádce. Dar se porozhlídneme na nějakou svíčku nebo něco. Ale mrkneme i na hrníčky. Výrobkama se převážně potom dělá to, že se vozí buď do krámku, kde jsou volně k prodeji. Jezdíme i na různé trhy. Teďka nás čekají vánoční trhy na náměstí v Plzni. Vzhledem k tomu, že já jsem vyučený prodavač smíšeného zboží, tak můžu dělat aspoň něco, čím jsem byl vyučený, což to myslím, že je fajn. Výrobky, takže máme zase radost. Člověk nemusí, i když je handicapovaný, nemusí sedět doma mezi čtyřma zdma, ale připadá se aspoň, že může být ničím přínosem pro společnost. Děkujeme. Děkujeme taky. Zácným hostem našeho koncertu je Hana Zagorová. Dobrý den, Hanko, vítám vás. Díky za to, že jste tady. Já bych řekla, že adventní koncerty České televize jsou pro vás takovou srdeční záležitostí, protože já můžu prozradit, že Hanka vystupovala už na tom úplně prvním v roce 1991. Tehdy jste zpívala, jestli se nepletu, Beránka. Je to tak? Ano, zpívala jsem ubohého Beránka a vůbec mi nepřipadá, že je to 29 let. Tehdy ten pořad vymyslel a režíroval pan režisér Jaromír Vašta. A já jsem moc ráda, že takový bohulibý pořad vydržel vlastně dodnes, že lidi o něj mají zájem a to je báječný. Ano, to nás moc těší a opravdu pan režisér Vašta tehdy rozjel ten pořad skvěle a byla to pro všechny veliká ztráta, když v roce 96 zemřel. Hanko, jak vlastně prožíváte adventní dobu? Je to spíš práce nebo příprava na Vánoce? No zatím ještě strašně práce. Kdybych měla být upřímná, tak ještě si moc Vánoce nestačím uvědomovat, protože ještě mě čeká Šňůra na Slovensku a Pražská Lucerna a Děčín a ještě několik koncertů, ale hrozně se na Vánoce těším, protože budu vědět, že už mám po všem a že už je klid a že už je všechno, doufám, zalité sluníčkem. To se těšíme my všichni, ale teď se těšíme na vaše vystoupení. Co zaspíváte? Zaspívám písničku Mé dětské svátky, ke které jsem si text napsala sama
a myslím si, že dětství a Vánoce patří neodmyslitelně k sobě. To určitě. Hana Zagorová. Vzpomínáš se na tu vůni dětských Vánoc, na vůni Františku a hory cukroví, na hlavy v oblacích a pusu táty na noc, na tajné plány, které se nikdo nedoví. Cesty domů vedly zdaleka i zblízka. Vzpomínáš, jak tenkrát z rána jiskřil sníh. Naše máma zase v kuchyni si píská a táta veze domů stromek na saní. Bože můj, ať se vrátí všechna kouzla pohádek a dětských víl. Andělé je cestou ztratí v ulicích, kde je ten princ, co na mě zbyl. Mé dětské svátky, ať jsou zpátky na pár chvíl. Vzpomínáš si, to jsme byli ještě malí. Horké kaštany nás hřály do dlaní. Oči září, večer koledy se hrály. Všichni se smáli a byli sentimentální. Děkujeme. Dnešní koncert je věnován Exodu a já vím, že přímo z Exodu z Plzně k nám přijelo spousta diváků. Kdo všechno je z Exodu? Přihlašte se. Bezva, děkuji. A z Exodu je i Petra Sekeráková. Dobrý večer, Petro, dobrý vítám večer. Vás. Tušíte, kolik vás zhruba přijelo? 40. Tak to jste nám skoro zaplnili tereziánský sál, to je moc dobře, že jste tady. Petro, co vy konkrétně v Exodu děláte, čemu se věnujete? Dělám v keramické dílně, v chráněné keramické dílně už 21 let, což je pomalu taková doba, jako Exodus v Třemošních vznikl, byl otevřen. Takže jste tam vlastně skoro od začátku. Skoro od začátku. Co vás tam nejvíce baví, těší, proč tam jezdíte? No, je to zároveň zaměstnání, zábava, relax, terapie, všechno dohromady, dobrý kolektiv a není to nuda, je to každý ten výrobek, co uděláme, je také ruční práce, není to prostě taková ta strojová výroba. A je v té vaší keramické dílně teď vidět, že se blíží Vánoce? Jistě, děláme betlémky, děláme ozdůbky,
aroma lampičky na svíčky a tak podobně. Takže ty svátky jsou potom, každý rok se snažíme, aby bylo něco nového, lepšího, aby jsme přitáhli ty zákazníky, klienty, aby se to líbilo. No a jak si užíváte dnešní koncert? No je to krásný, jako vždycky v takovém krásném prostředí, to se nedá než říct, že je to krásné. A já můžu prozradit, že vy máte moc ráda vážnou hudbu, je to tak? No je to můj šálek kávy, je to... Ta vážná hudba, ta se nedá ošidit, prostě když se zahraje, tak to chytne za srdce. Petro, tak já vás nebudu rušit, užívejte dál, stejně tak vy všichni z Exodu i ostatní diváci. Díky za to, že jste tady. Já taky děkuju. Tak a teď se do Exodu podíváme v příspěvku. Martina, já se přiznám, že mě úplně nadchla ta radost, kterou máte ze hry z florbalu. Co je základ úspěchu na vozíčku dávat perfektní góly, jak to umíte vy? Nebet kopyto. Tak to mám smůlu. A já bych to přesto jenom vyzkoušel. Jaká je tedy správná strategie? Jak se dobře pohybovat? Jak dobře chytnout? Jak správně chytnout tu hokejku? Jasně. Tak hokejku si vlastně chytete takhle. Ano. A tady tím se jakoby odrážíte. Rozumím. Jo, takže takhle vlastně jedete a takhle se odrážíte. Ta ruka jako klouže po tom kole. Vyzkoušíme to. Jasně, pojďte na to. Vyzkoušíme to. Tak jdem na to. Na vlastní kůži jsem vyzkoušel, jaké to je. Přiznám se, že mě to bavilo víc, než bych čekal. Je to fakt paráda. Tak sport je vždycky jako dobré, že jo, na všechno. Tak sportem prostě člověk prostě se naučí spoustu nových věcí, poznání nový kamarády a hlavně něco dělá pro svoje zdraví, že jo. To prostředí, kde jsme teď, to už mě je přece jenom trochu bližší, protože poznávám skenery, poznávám možná nějaké archiválie. A co tady děláte? To byste spíš měl s Ondrou, nebo oni vedoucí. Ondro, my tady vlastně skenujeme různé samizdatové časopisy a různou samizdatovou a exilovou literaturu. Potom to teda věšíme nekomerčně na web, který je přístupný veřejnosti, kde se vlastně veřejnost může seznámit s tou obsáhlou historií, jak to tady bylo a nebylo, takže tak. No a víte, kolik těch textů se vám už na ten web podařilo dostat? No, to jsem nepočítal, je to opravdu spousty. Je to práce na nekonečně dlouhou dobu. Martina, i když tu nejseš šéf, tak to bys mohl vidět, kolik hodin denně věnujete tomu skenování, třeba v porovnání s tím florbalem. Tak florbal je zábava, tohle práce, to se nedá srovnávat. Že hodiny a potom za odměnu hodina a půl florbalu. No, třeba. Jirka Václavek krásně hrdě držel tu hokejku florbalovou a teď stále vyřizuješ telefonáty. Tak prosím tebe, jaké to bylo? Čekal jsi, že si zahraješ florbal? No, nečekal. Přijel jsem do Třemošné a tam mi řekli, že si sednu na vozíček a že budu hrát florbal, což mě vyděsilo, protože nejsem vysloveně sportovní typ a přiznám se, že hokejku jsem do té doby v ruce nedržel, což tedy ve 44 letech je trochu smutný příběh. Nicméně, mě to prostředí Exodu natolik strhlo, že jsem si nejen sedl na vozíček, ale nakonec jsem si ten florbal neskutečně užil. Pravda, druhý den mě neskutečně bolela záda, ruce a o to víc obdivuju všechny klienty Exodu, s jakou vervou se perou nejen s bolestmi svalů, ale s jakou vervou a nadšením se perou se svým životem a obrovsky obdivuju lidi v Exodu, kteří k tomu vytvářejí neskutečně příjemné rodinné prostředí. Opravdu ten Exodus je neuvěřitelná organizace, za kterou, a už si to slyšel, za kterou roky a roky stojí bezelstní lidé, kteří s čistým srdcem pomáhají lidem s handicapem a možná až donkichotsky překonávají všechny možné překážky, protože, co jsem slyšel, pro mě opravdu je velmi obtížné často sehnat peníze na provoz, ale nevzdávají to a jdou do toho po hlavě, neustále získávají a snaží se pomáhat opravdu s čistým srdcem a těm lidem, o které se starají, kterým dávají příležitost, to dává úžasnou
jsou úžasné místo, kde se cítí naplněně a dává jim to obrovský smysl do života. A to bylo něco, co jsem si z Třemošna odvezl. Jsi tak skvěle zapálený patron, to je úplně úžasné. A já věřím, že tě potěší. Nám tam zbývá úplně malinko do toho, abychom překonali milion. Tak to je úžasná 983 tisíc. To je úžasná zpráva, tady lidé neuvěřitelně volají. Já jsem zvedl snad už 30-40 telefonů a píšu a píšu, tak prosím taky trochu utrpělivost, protože někdy je to opravdu hůře slyšet. Tak prosím, pokračuj dál ve své telefonistické práci. Ještě jednou ti moc děkuju za to, že jsi tady s námi. A my si teď poslechneme druhou větu C moly Josefa Suka. Hraje Smetanovo trio ve složení Jitka Čechová, Jan Talich a Jan Páleníček. Thank you.
Vážení diváci, jste fantastičtí. Pokračujeme dál. Děkujeme. Na co se vybrané peníze použijí? Potřebujeme hlavně na dvě věci, na které nestačí běžný provozní rozpočet. Klienty do služeb a ze služeb a keramiku do krámku a spoustu dalších cest potřebujeme vozit mikrobusem s plošinou. Ten současný 17-letý již je za zenitem. To je jedna věc. A druhá věc je, náš dům má 3 podlaží a postižení se mezi nimi nemohou pohybovat jinak než výtahem. A náš zastaralý je třeba vyměnit za technicky odpovídající požadavkům našim. To je zásadní věc, držíme palce. Co vaši klienti v dílnách vyrábí, nebo co dokáží vyrobit? Tak keramická dílna vyrábí keramiku dekorativní, užitkovou. Já jsem přivez ukázku dekorativní keramiky. To jsou takovéhle drobné věci do domu nebo bytu. Keramika užitková, ano. Jsou samozřejmě hrnečky, mističky, talířky a veškeré ostatní věci. Ty potom prodáváme tuhle všechnu keramiku, obecně prodáváme ve svém krámku, který máme v centru Plzně a který taky slouží jako tréninkové pracoviště pro klienty našich sociálních služeb. A zároveň jezdíme se stánkem po jarmarcích a trzích a tak dále. Výborně, krásná věc. Co si můžu představit pod pojmem dílna digitalizace? Digitalizační dílna umí převést do počítače papíry, časopisy, knihy, dokumenty, fotografie, negativy, VHS, audiokazety a tak dále a tak dále. A rodinná alba, obecní kroniky, kroniky hasičů a podobné věci tam typicky děláme. Případně věšíme na webscriptum.cz samizdatové a exilové časopisy, které nejsou ani v knihovnách, natož někde na webu. To je unikátní. Úžasná věc, klobouk dolů. A teď si užijeme hudbu. V Terezianském sále už je připravena fenomenální klavíristka 10letá Nora Lubudová, která nám zahraje Nocturno cis moll Frederika Chopina. Thank you.
Wow, to bylo neuvěřitelné. Co tomu říkáte, pánové? To je výborné. Mě napadlo, jestli můžu teda, ano. Že bych jí ten betlémek hrozně rád věnoval na památku, aby měla na nás a na dnešní večer památku za tohle skvělé vystoupení. Výborně. Norma, to je tady úžasný dárek a gratulujeme, gratulujeme, byla jste úžasná. Byla jsi úžasná. Pánové. Děkujeme divákům. Ano, děkujeme divákům za to, že tak úžasně podporují dnešní večer a spolek Exodus. Já úplně mimo scénář chci poděkovat Janu Potměšilovi, protože se při výjezdu občanského fóra velmi špatně, jaksi velmi dramaticky naboural, dlouho se z toho vylízával a poté, co se z toho vylízal, tak už si 30 let pomáhá prostě lidem. Ne, nejde o nás, ale pomáhá prostě všem ostatním a chci mu za to poděkovat, za všechny. Za srdce děkuju, to jste mi dostal, dojal, ale náš čas bohužel vypršel a musíme se rozloučit. Pánové, máte slovo na rozloučenou. Já bych rád poděkoval České televizi za to, že už téměř 30 let dělá tuhle báječnou věc a pomáhá lidem a ostatním pomáhat. A zároveň bych řekl, jak moc si vážíme toho, že dostáváme příspěvky, nebo posíláte příspěvky, které budou použity a dostanou se na to místo, kde jich prostě bude potřeba. Vážení diváci, očekávejte dobré, protože to bude dobré. Pánové, děkuji i vám z celého srdce za vaši nezištnou službu. Mějte se dobře, nashledanou. Děkuji, nashledanou. A teď se do Plzně ještě podíváme na rozloučenou s paní Martinou Šilhavou. Pájo, ty máš vymyšleno pro dnešek, co budeš dělat? Já hrneček. Hrneček, víš jak na to? Tak napůl. Super, tak když tak poradíme, jo. Hani, ty máš dneska vymyšleno co? Budu dělat obrázek. O Exodu jsem se dozvěděla před 15 lety a takhle dlouhou dobu tady působím. Začínala jsem vlastně na pozici recepční. Do té doby jsem vlastně vůbec nevěděla, že existuje takováhle práce vlastně vůbec s postiženými lidmi a tady jsem s nima prvně přišla do kontaktu. Já mám vlastně teďka na starosti dvě služby. Jedno je vlastně centrum denních služeb a druhý je odlehčovací služba. Jsou tam vlastně klienti ve věkovém rozmezí od 7 do seniorského věku a děláme s nima všechno možné od výtvarných technik přes keramický kroužek, jezdíme s nima na výlety, mnoho dalšího. Procvičování jemné motoriky je taky jakoby jeden ze základů, kdy vlastně si ji procvičují jak u výtvarných technik, tak v té keramické dílně. Dneska máme na programu koupilovou sůl. Každý si vyberte barvičku, každý si vyberte vůni. Já se teď vůni vybírám. Peťu fialovou. Super, jenom trošku, malinko. Je to především o tom, aby jsme vlastně umožnili všem klientům, kteří nám sem jezdí, prožít hodnotný den, aby neseděli doma na zadku. Tak tady přijdou do kontaktu se společenským prostředím i osobama se stejným či podobným postižením. Mě na téhle práci baví nejvíc to, že vidím tu zpětnou vazbu od klientů, že vidím, že ten něco před rokem neuměl a ejhle, on už to dneska umí. Naši klienti sem dle mého jezdí hlavně z toho důvodu, že je to tady baví. Rádi se sem vracejí, no. Jezdí vlastně pravidelně. Dnešní soubor hudebně ukončí soubor Muzika Bohemika pod vedením Jaroslava Krčka. Dobrý den, pane Krčku. Měli jste vystupovat ještě spolu s Dášou Peckovou, která ale bohužel onemocněla. Tak Dášo, přejeme co nejdřívější uzdravení. A vás se zeptám, pane Krčku, soubor Muzika Bohemika existuje už od roku 1975. Tehdy jste ho založil. Jak hodně se proměnil váš repertoár, co se týče především té adventní doby? No samozřejmě každý rok to můžeme trošičku měnit, ale pokud jde o ty české koledy, tak to víte, ty musí být pořád stejné. A vy máte asi teď hodně práce, předpokládám. Zbývá vám čas ještě na něco jiného než na vystupování? No moc toho času nezbývá, ale víte, já při těch koncertech, protože jsou o radosti, tak v každém tom koncertě si uvědomuji to nádherné mysterium zrození, které slavíme. Co dnes od vás uslyšíme?
Tak nejdřív to bude taková radostná, veselá, ozdravující hudba, kterou posíláme Dáše, aby se uzdravila. A pak přeci jenom jednu tu píseň barokní, kterou Dáša s námi jinak zpívá, alespoň zahrajeme. Děkujeme moc. Muzika Bohemika. První adventní koncert České televize pomalu končí. Děkujeme za to, že jste byli s námi a že jste se tak štědře zapojili. Už skoro tam máme ten 1,5 milionu, opravdu zbývá jenom trošku. Těšíme se na vás příští neděli v pražské Loretě. Druhý adventní koncert bude věnován spolku Naděje ze Zlína, který pomáhá lidem postiženým Alzheimerovou chorobou. Definitivní tečku za dnešním koncertem udělá soubor Muzika Bohemika. Naschledanou a hezký sváteční večer. Naschledanou. Thank you.
Thank you.